Přátelé, je to rok, co jsme se přestěhovali sem do New Yorku na Upper East Side. A když se řekne Upper East Side, tak si většina lidí představuje luxusní čtvrť, která je dneska skutečně jako hodně vyhledávanou čtvrtí pro hlavně rodiny. Je to blízko Central Parku a East River. Ale málo kdo ví, že Upper East Side kdysi byla čtvrť, která byla kompletně obsazená Čechama a Slovákama. A tady v ulicích se nemluvilo jinak než česky. Nápisy obchodu byly česky, slovensky a anglicky. Dneska, v dnešním videu, se budeme podívat po stopách Čechů a Slováků tady v New York City. Tak pojďte s náma. A jsou to právě takzvaný brownstone budovy, jako vidíte tady, které byly z drtivý většiny vlastněný právě českýma občanama, který do Spojených států odjeli, emigrovali a na přelomu 18. a 19. století. A právě ty obchody, které tady vidíte, tak byly prostě český restaurace, potraviny, ševcovny, jako různý prostě podniky, který právě český krajani tady provozovali. No a tak my dneska půjdeme zjistit, jestli jsou tady ještě vidět nějaký stopy po našich českých a slovenských předcích, který tady žili, jo? A já už teď vám můžu prozradit, že tady ty stopy skutečně jsou a my se půjdeme podívat hned na několik míst, které jsou jasně ještě do dneška v Československu. Babe, how do you feel about us living in the old Czech neighborhood here in New York City? I love it because we moved here without knowing that before or prior. You especially loved it here. And there's the Czech restaurant, which was exciting. And we're gonna see that, yeah. But then finding out exactly where we live is where Czech people used to live is so crazy. I love it. My jsme to vůbec netušili, že právě tady byla dřív česká čtvrť, takže bylo příjemným překvapením to zjistit po tom, co jsme se sem přestěhovali. A my už jsme teďka u první budovy, kterou tady postavili Čechoslováci. A to je tady ten kostel, jo, který už je dneska obklopený prostě mrakodrapama, ale je to kostel Jana Nepomuckýho. Zkusíme se podívat dovnitř, protože by tam měly být ještě známky vlastně českých krajanů. Ale krásný, zachovalý, udržovaný. Zajímalo by mě, jestli ještě do dneška v tom kostele dělají český mše, protože kdysi tam dělali český mše a jak vidíte, tak jakoby v angličtině je to Saint John Nepomucín, jo, ale je to prostě Jan Nepomucký. Jo, a Slovák, hele, takže každou sobotu jsou tady mše ve slovenštině v 10 hodin 15 ráno. Podíváme se dovnitř. Já budu natáčet tajně, protože se to určitě nesmí. Ale ještě přece jenom jsou tady známky, podívejte se. Tady je vyloženě Karlův most a Starý město. Vidíte to? Thank you. To máte kostel v slovenských rukou dneska. A tady na Upper East Side, jak jsem říkal, tak tady kdysi prostě to, co tady vidíte, tak ty domy prostě patřily Čechoslovákům, ty podniky v nich byly československý, ty nápisy byly československý. A já jsem zjistil, že pár ulic odtud, tamtím směrem k Harlemu, tak tam je poslední známka českého podnikání. Jo, a schválně pojďte s náma, protože je to něco trošku jiného, než si myslíte, jo? Tak se budeme podívat, jestli to tam vůbec ještě dneska je. My jsme právě našli poslední známku českého podnikání tady na Manhattanu.
podstatě. A nevím, jestli to vidíte, my tady přejdeme ulici. Ale jmenuje se to John Krtil Funeral Home. Je to pohřební ústav Honzy Krtila, tady na Manhattanu, jo. A nevím, jestli to ještě dneska provozuje třeba rodina Honzy Krtila, protože ten už pravděpodobně nežije, ale možná, když si budu mít otevřeno, tak se zkusíme zeptat. Let's go ask. Ale Honza Krtil. Poslední známka, jako paradoxně poslední podnik Čecha na Manhattanu je pohřební ústav. We go inside. Sure. Hi. Are the owners still Czech or do they still operate it here? They're still here. They're still here? Yeah, not here today. Right. Is it the family, like the Krtil family? Yeah. Thank you. Have a great day. Bye bye. Takže, wow, they still operate it. It's so cool. Ano, takže rodina Krtilů tady skutečně stále provozuje pohřební ústav. That's cool. Yeah. Tady spoustu restaurací bylo vlastněných a provozovaných Čechama a dokonce některé byly velice vyhlášený. Na jednu z nich se teďka půjdeme podívat. Jsme zjistili, že existuje, do dneška je provozovaná restaurace Beer Garden a Národní dům v Astorii, což je v Queens, takže jako poslední zastávku si dáme Queens, jo? To bude na konci videa. My se nacházíme na 73. a 1. Avenue. Pro ty z vás, který se chcete mrknout na Google Maps, tady to skutečně bylo takový velký epicentrum té české komunity, která tady opravdu byla o velikosti, některé odhady jsou až 50 000 obyvatel, některý i víc. No a právě tady, na té straně ulice, fungoval podnik, který se jmenoval The Duck Joint. Jo. A ten byl velice vyhlášený. Zase vlastnili to Češi, provozovali to Češi. A Duck Joint byl podnik, který byl vyhlášený kvůli kachně se zelím, kterou navštěvoval i sám Donald Trump. Co se nedozvíte. A pozor, ten Duck Joint... It's not here? Wait, it's this one. It's this one, yeah. Tak ten byl právě tady v té budově. Teď je tady restaurace nějaká Campagnola. Jo. Ale tady, a vidíte, jako je moc hezký. Dovnitř. Tak tady byl Duck Joint. A když se zeptáte mě, tak vám řeknu, že to skutečně ještě až do dneška vypadá tak trochu jako česká hospoda. Jinak, jestli se ptáte, proč tady dneska už Češi nežijou, tak za prvé spousta z nich vymřela a za druhý ty děti, které ty Češi měli, tak se prostě rozutekly do různých koutů Spojených států. It's here, right? No, 73rd. Yeah. Tak se rozutekly do jiných částí Spojených států a hlavně ty děti už se čím dál tím míň cítí jako Češi, jo? Čím dál tím míň prostě cítí tu connection v té České republice. A často třeba neumí ten jazyk a tak dále. Jsou to prostě amíci, jo? Takže vlastně nic je tady na Upper East Side v té české komunitě už nedrží a nedrželo. Tak, teďka ale asi nejdůležitější budova český komunity tady na Upper East Side v New Yorku a troufám si říct, že i ve Spojených státech všeobecně, tak se nachází právě tady na 73. ulici, což je takzvaná Bohemian National Hall. My favorite place! A Mára to tam zbožňuje, protože Miluji Bohemian National Hall. Protože tam dodneška provozujou českou restauraci. Jo, je tam i konzulát
a je tam český centrum a česká restaurace. No a my se tam půjdeme podívat a dáme si možná malý pivínko, we'll have something, right? První pivo, já teďka měsíc a půl, už skoro dva měsíce nepiju. Ale možná si jedno malý tady dám, jako v český hospodě, co? Tak a tady už se blížíme a jak vidíte, tak jsem skutečně nelhal, máme tady českou vlajku. Generální konzulát. National Hall. No a tady po levé straně už vidíte českou hospodu. Já to takhle. Tady jsem byl volit. Například. No a tím, že to máme asi 5 minut pěšky od místa, kde bydlíme my, tak se občas chodíme na jídlo. Je to příjemný. Alright. Go ahead. After you. Ano, Plznička. Jo, paprikáš. Dobrý den. Čau. No takhle to vypadá. Prostě. Here? Yeah, take a seat. I'll just show them around. Máme restauraci. Dobrý den. Dobrý den. Díky. Oj. Oni nám nedali klasický meničku. Fajitas. Fajitas. No, můžeš si tady dát třeba fajitas, beef chili, nebo Greek omelet. Tamales, prostě klasický. Klasický pokrmy centrální a jižní Ameriky. Jako fakt, ale. No, oni mají totiž i klasický meničko, který nám teďka nedali, kde mají i ty normální český bar, ale... Že to je takový tajemství, jo? Že je to česká restaurace, ale vaří tady Mexičani, jo? Takže nikomu to neříkejte, ale... They do have guláš? Ale je guláš. They have guláš? Je guláš, jo, mají guláš, ne? Velký okamžik, protože, jak jsem říkal, skoro dva měsíce jsem neměl alkohol. Takže dávám si Plzničku, budu ji hodnotit. Hey. Skoro jako doma. Did you tell them it's your first year to lunch? Yeah. Jako... Vypadá to stejně, chutná to, řekněme, skoro stejně. Dal bych tomu, když dlouho nemáte český pivo, tak bych tomu dal 6,5 z 10. Okay, what do you think of the beer? Wow, dobře. Dobře? Je to dobrý. Je to dobrý. Would you guys like sharing plates or spoons? Yes, please. All right. Thank you. Wow. Dali jsme si gulášek. A ten tady mají hodně dobrý. Mají tady dokonce i český chleba. Děkuji. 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 Gulášek. Guláš je dobrý. Víte, jak jsem říkal, tady vaří Mexičan, jo. A pozor, tohle jídlo. Ten guláš je totiž dost podobný některým jídlům, který oni jedí prostě v centrální Americe. Takže oni guláš umějí fakt jako perfektně. Se tady můžeš podepsat jenom. Jo, super. Tak pan Čišník náš a se narodil v Brooklynu, ale je to, máš český rodiče, jo? Oba. Ano, tačka z Prahy, mamka z Moravy. Jo, aha, super. A jak jsi dostal práci tady, nebo jak je to?
family, friends. Jo? Tak, no. Protože chtěli někoho, kdo mluví česky a znali mě, jo. Tak si říkali, jakože proč ne, víš já. Jo, super. A dá se tady dobře vydělat, jako je to tady... Tady v Americe? No. No tak, nejlíp, no. Jo. Ale jenom... Je to jako, vyděláváš jako dost peněz, aha. Ale zase to tady všechno stojí strašně moc. Jo. Takže jo. Jakože, kdyby jsi třeba někam přestěhoval, takže bys jako mohl žít z těch peněz. Jo. Ale tady jako, víš jak, když jo. Máš třeba minimum wage, $15, to jo. Je jako docela hodně, jo. Ale tady na New York to, je to málo. Nestačí. No. Ale tady v restauraci máte víc, ne, než těch 15? No, my tady máme 10, ale necháváme aha. Si jo, všechny díška. Ty... Jo, jo, jo. You have a lot of Czech friends. Yeah, actually. Yeah? A lot of... Je tady komunita česká? Ano. Jako nějaký, aha. A lot of family friends. Oh. I know like 10 more kids wow. That are Czech. My dad is from the Prague side. Yeah. Je to takové menší město, jmenuje se to Unhošť. Unhošť, Unhošť. To je tačka, jo? Ano, tačka tady jest... A mamka z Bratimova, to je kolem Ostravy. Aha, hustý, nice, nice. A budeš zůstávat tady v New Yorku, myslíš, jako do... Jako jo, no já tady studuju, jo, teď jo. Jdu na výšku, ale... Nevím, no. My dream is to get a good job, that I can work from abroad and move to Czech. That's actually... Jo, chceš přestěhovat do Česka? Ano, chci. Jak jsme tam byli, tak jsem chtěl zpátky tady, ale... Jo. Tím, jak jsem starší, tak tam se chci odstěhovat. Wow, tak vidíte, přátelé, Čech, co se narodil v Americe, se chce přestěhovat zpátky do Česka. Hezký, jo? Ale jenom, jestli mám americký prachy, protože já chci žít jak král, víš jak. Jo, jo, jo. Právě jsme opustili Amádu a opustili jsme český národní dům tady na Manhattanu, na Upper East Side, protože se jdeme teďka společně vydat do Queens, kam já osobně jedu poprvé v životě, protože tam je česká restaurace a český dům, protože i v Queens byla relativně velká osada československých obyvatel. Takže poprvé se jedu podívat, uvidíte mý první dojmy z Queens. Jdeme na to. Tak jo, máme tady Neptune Diner, tamhle Staples a jsme v části Queens, která se jmenuje Astoria a je to právě tady ta část New Yorku, kde byla další druhá z velkých osad nebo neighborhoodů, kde prostě žili Češi a Slováci. A já se teďka jdu podívat k dalšímu národnímu domu, který ještě pořád existuje a funguje. Jako jediný ze dvou tady v New Yorku. V tom prvním už jsme byli. Teď se podíváme do toho druhého. Jinak napájecí systém elektřiny a kabelový systém tady vypadá dost podobně jako v lecjaký zemi třetího světa. Něco podobného jsem viděl třeba v Bangkoku. A jak asi vidíte sami, tak jsme prostě v Queens, což je část města, která není tou nejbohatší částí, je to spíš jako levnější místo, kde se dá žít. A myslím, že už jsme právě na místě, kam jsem mířil. Ano, je to vidět, vidíte? Ale Bohemian Hall. O něco méně grandiozní než ta na Manhattanu. Bohemian Hall, Beer, Wine, Liquors, Picnic Grounds. Jo, tam je zahrádka až pro 1000 lidí. Weddings, christenings, parties, meetings, rooms, meeting rooms. Aha. Nádhera, hele, Plznička. Kde bychom si dali další. Český domov. Bohemian Hall. To je krásný, ne, hele. Prostě... Žiješ na Manhattanu, teda v New Yorku, chybí ti Česko, stejská se ti,
tak si zajdeš do českého domova. Hlavně si to otevřený. No, dneska asi ne. Dneska ne, ale co by mělo být otevřený, je právě Beer Garden. Beer Garden. At Bohemian Hall. A dneska by tam měl dokonce probíhat Oktoberfest. Jen. To vidíš. Takhle jako spot bar. Hi. Oh, this check. Oh, check. Oh, nice. Check. Oh, this big check. Okay, nice. Thank you. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem přišel na pivko a dělám video o Češích v New Yorku. Je to Tomáš má sami Slovákou. Tady jsou Slováci. Vy tady pracujete, nebo to vlastníte? Tady majitel. Majitel? Já jsem viceprezident. Viceprezident, aha, hezky. A daří se? Jsou tady lidi, chodí na pivínko český tady. A tak vypadá to, že je tady dost lidí dneska, ne? Chladný oktobrový den v New Yorku, to není špatný, jako, ale... Jo. Tak to je fajn? Ne, je to právě orechové, jako, ale... Není to právě ořechový. Bolo i lepšie a bolo i horšie, no. Jo. Tak já si dám Plzeň. Děláte malou? Malýho máš v trenkách. A dobře, tak si dám normální. Dobrý. Okej, brácho, tak poslouchej. Tady to je na mě, okej? Okay? Neblázni. Jo, dobrý, nechaj. Ježišmarja, tak děkuji moc. Amerika ho lebaví, brácho. Díky moc, díky. Jak dlouho jsi tady v Americe? Já jsem to asi 15 let. 15 let? Jo, a dobrý, líbí se ti tady? Jo i ne? Víš co, už ne až tak, jak to bylo tě prvé 5-6 rokov. Už to není také jako, čím dál tím víc rozmýšlám, že bych šel do sebe. Jo, jo, jo. Ale... A tak, co tě drží? Co budeš tam dělat, víš? Jo. Víš, nikdy jsem tam nedělal, nikdy... Nevím, co bych tam dělal, víš? Jo. Tady si vydělám hodně víc, jako je to tu, living je strašně drahý tady, hej, ale takisto vyděláš si víc. Vyděláš. A doporučil bys lidem, co jsou třeba v Česku, kteří se chtějí přestěhovat, mají sem jet nebo mají zůstat radši doma? Tak ti povím, všechno to záleží na tom, či máš papíry, alebo ne. A jo. Když jich máš, tak určitě odporučám. A jo. Ale jak ne, tak asi ne. Je to těžký celkovo bez papierov znajsť si práci a zohnať si byt, prostě ubytování a to všetko. Je to ťažší, hodně ťažší. Yes. Na zdraví. Wow. Dostal jsem pivínko zdarma a to je moc příjemný člověk. To jo. Moc příjemný. Slovák. Pracuje tady jeden Čech a jeden Slovák. A je to tady moc fajn, hele. A ne, někam se tady posadím. Nebo stoupnu. Třeba sem. Tady bude odpoledne nějaký koncert. Uvidíme. No jo, ale tak jo, tak na zdraví. Jenom porovnáme. Porovnáme Plzničku Bohemian Hall na Manhattanu a český domov, nebo český dům tady v Astorii. Mají tady lepší. Tam jsem dal 6,5 ze 10, tady dávám 8,5. Je dobrá. Čau. Tak jo, tak to vidíte. Ještě jsem teďka na baru potkal amíky. A jeden z nich se bude za pár měsíců ženit a dokonce ho bude oddávat český farář, protože i tady v Astorii je údajně jeden český kostel pár bloků odsud. Wow, ok. Takže jsme tady
další ulici a barman mi poradil, že tady existuje ještě jeden československý podnik a jsme tu, jmenuje se to Koliba a prej tady mají nejlepší jídlo v New Yorku český. No. Takže, jak vidíte, tak skutečně tady nějakou historii jako Čechoslováci máme. Musím říct, že spousta z těch míst, které jsem dneska viděl, tak jako nesrší úplně nějakou mladistvou, novou energií, ale spíš naopak, je to taková jako zašlá zanikající energie, jako konec éry, jo? Protože přece jenom tady opravdu byly 10 000 Čechoslováků a je znát, že už tady prostě nejsou, že už to nikdo neudržuje, tu kulturu. A tak jsem rád, že aspoň ještě pár míst takhle přežívá a přežilo. A myslím si, že ta tendence bude spíš taková, že jich bude čím dál tím míň. Samozřejmě ty místa, které jsme dneska navštívili, tak některý z nich jsou podporovaný vládou, některý opravdu za nima stojí ještě vlastenci, který tady žijou. Jinak jak říkám, Queens přece jenom vypadá o něco zašlej oproti Manhattanu, jestli to je vůbec možný. Můžete mi dát do komentářů vědět, co si myslíte, jestli je to tady jako hezčí nebo míň hezký. Já myslím, že jako je tady znát, že je to víc i etnický, řekněme barevný, než na Manhattanu. A jako samozřejmě je to jako víc rezidenční, prostě levnější místo na život. No. Já jsem chtěl zjistit, jaký zázemí, jaký kořeny tady Čechoslováci vůbec ještě dneska v roce 2023 mají. A jestli tady ještě existuje nějaká česká stopa, protože vím, že tady prostě těch Čechoslováků žilo tolik a ta komunita byla tak silná, a že jsem chtěl vidět, jestli ještě něco ještě z toho zbylo. No a zbylo, ale není toho moc, co si bude. Asi takhle bych to shrnul. Já vám děkuju, že jste se dokoukali nakonec tohohle videa. Pokud se vám líbilo, hoďte mi tam like, dejte odběr, pokud jste ještě nedali. A jestli vás tenhle typ videí baví, dejte mi to taky vědět do komentářů, můžu jich dělat víc. A máme před sebou naplánovaný nějaký cesty i do Kalifornie, takže dejte vědět, jestli chcete, abych vás vzal sebou. A já se s váma loučím, tentokrát z Queens, mějte se fanfárově, uvidíme se u dalšího videa. Čau!